Poslyš, Šupito, chci se tě na něco zeptat. Chtěl jsem se zeptat tedy. Chci se tě zeptat, jestli by se se mnou nechtěla kamarádit. Kamarádit? S tebou? To snad nemyslíš vážně, to přece nejde. Byl jsem spocený jako myš. Otíral jsem si čelo, ale chlapi mi nedali odpočinout. Ještě horní palubu a kvitej, chlapečku a šup. Drhnul jsem palubu celý den a večer jsem padl do postele jako špalek. Ku podivu, tentokrát jsem spal tak tvrdě, že jsem kapitána chodit po palubě v noci neslyšel. Ty jsi ten tygr, který běžel pralesem a skákal přes potoky, i když hřmělo? Ano. Ty jsi ten tygr, co utíkal statečně mezi blesky? Ano. Pak si své tygří pruhy zasloužíš zpátky.